V loňském roce vyhrála trojice tehdy ještě studentů Litomyšlského gymnázia Marek Votroubek, Jan Král a Petr Bubeníček prestižní a nejtěžší soutěž vědeckých a technických projektů pro středoškoláky na světě – Intel ISE. Finále proběhlo ve městě Reno v americkém státě Nevada. Robota vyrobeného částečně i z dílu známé české stavebnice Merkur si možná ještě pamatujete z našeho pořadu. Někteří členové týmu už odmaturovali a účastní se jiných projektů. Přesto stále spolupracují na dalším vývoji robota. Dostali totiž příležitost navrhnout ho celého jako dětskou stavebnici. My jsme... Se domluví, že uděláme skutečně bratra toho robota, který bude skutečně jenom z Merkuru. A my vidíme především to, že by naše mládež, naše děti už na základních školách se měly věnovat takové nějaké technické tvořivosti, konstrukční činnosti. A když jim dáme takovou možnost, aby. Po té mechanické stránce si udělali nějaký model, ten zprovozněný tím, že tam zapojí nějaké elektrické obvody, nějaký mikropočítač, že se budou moc naprogramovat na počítači. Tak já si myslím, že to je jedinečná šance pro to, aby se postupně vychovávali odborníci, kterých určitě je nedostatek a kterých naše společnost potřebuje. Tak tento robot je uh, úplně stejně velký jako ten původní robot. Je celý postavený z Merkuru a robot umí hýbat všemi. Um, pohyby tak, jako ten původní robot, a akorát je tam použita lepší technologie, modernější regulátory a je to řízeno pomocí vysílačky, čili není potřeba počítaček k tomu, abyste mohl obsluhovat tento stroj. Robot je dlouhý 115 cm, široký 72 cm, váží asi 30 kg a je na něm dohromady 15 motorů. Osm motorů slouží pro pohon celého podvozku. Na tom původním robotu je vlastně bylo jenom čtyři, ale tady ty motorky jsou menší, ale když je hráno všech 8 kol, tak ten robot má lepší prostupnost terénem nebo tím prostředím, kterým, v kterém se nachází. Tak vylepšení. Možná spíš co týče konstrukce, takže jsme se ji snažili co nejvíc zjednodušit a přizpůsobit se možnostem Merkuru, protože není to úplně to stejný materiál, jak používali předtím, takže jsme se snažili v některých místech ustoupit ale myslím si, že to ve výsledku funguje úplně stejně jako ten původní. A zároveň řekl že i vylí vypadá, tím, že jsme se to snažili dělat všechno čistější. A je takový možná přesnější tím, že to je to všude, je to kov a jako dobře to drží. Ten robot je téměř hotov, ale ještě tady dolaďujete některé detaily, jak jsem si všiml. Je to tak, ale už to jsou skutečně jenom detaily, to je na pár hodin. Máme tady akorát problém, že jeden motor je na pohybování s ramenem, s celým ramenem, tak je málo. Takže ho zdvojíme, dáme tam dva motory, který navíjí to rameno a pak už to bude všechno hotové. Pak akorát to zkontrolujeme všechno, vyzkoušíme a myslím, že to bude všechno. Tak ta práce zabrala zhruba 500 hodin, protože už jsme z toho původního projektu věděli, jak se ty určité součásti mají hýbat, ale samozřejmě Merkur je pro nás novinkou, tak, takže jsme museli přijít na to, jak se určité díly do sebe lépe smontovávají a ty postupy konstrukční, takže nám to zabralo trochu času se s tím naučit. Tím, jak jsme tohoto robota postavili, tak jsme si vyzkoušeli ty konstrukční vlastnosti toho materiálu a já v této době sestavuji z Merkuru nový projekt, který jsem si myslel na vysoké škole, a vlastně dělám si jakoby model podvozku, abych si vyzkoušel, jak budou ty technologie fungovat a pokud se mi to povede, tak to potom budu stavit jako dospělého robota. Zatímco velký robot ještě čeká na některé díly a dokončení konstrukce, mladí vynálezci převedli do podoby stavebnice svého prvního robotka Pavouka. Tento unikátní chodící model, který pro svůj pohyb potřebuje pouhé tři malé motorky, by měl být už brzy dostupný v obchodech. Když jsme o té vaší skupině konstruktérů natáčeli poprvé, tak jste měli pouze toho malého robótka. Ano, my jsme postavili přesně to samé. Jsou tam zase tři motorky a ovládají se vysílačkou, stejně jako to bylo předtím, akorát, že ten robot je zase celý z Merkuru a je akorát asi třikrát větší. Vy jste ho ale zároveň zdokonalili, jeho pohyby. Původní model měl výhodu v tom, že když Pavouk byl, na stole a nehýbal se, tak ty motorky byly vlastně v pohybu, byly v pozoru a museli se udržovat v té nulé pozici, ve které byly nastaveny, ale ten nový pavouk vlastně už je konstrukčně způsoben tak, aby ty motorky odpočívaly v té, v klidové poloze, tím pádem, když je robot zapnutý, ale nehýbe se, tak se vlastně baterky téměř nehýbějí. Jak si přistoupil k programování toho nového pavouka? Tak v podstatě jsme vzali základ z toho minulého, akorát jsme to trochu upravili. U toho minulého byly ty pohyby takové cukané, takové nemotorné, tak jsme udělali, dá se říct, takový plynulejší, teďka chodní mnohem mladnějíc a dá se na ten pohyb už docela koukat. Tam dokonce je nějak ošetřeno to, aby pavouk nezůstal stát v půlce kroku to tam ošetřeno je. Pavouk potom, že se vlastně uživatel pustí vysílačku, tak pavouk se vrací do klidové polohy, kde by měl spotřebovat nejméně energie. Díky spolupráci s výrobcem stavebnice by se oba roboti týmu Votroubek Král Bubeníček měli představit na celostátní výstavě Model Hobby a na hračkářském veletrhu v Norimberku, nebo na veletrhu a výstavě v Lipsku, jednom z největších podniků svého druhu v Evropě.